Dobré ráno, odpoledne a nebo večer, ať už nás sledujete kdykoliv. Já jsem moc rád, že tu dnes vedle mě sedí Milan Gulaš. Ahoj Milane. Ahoj, zdravím. Do podcastu jsme si museli prostě Milana pozvat, protože samozřejmě přichází zpátky do svého mateřského týmu a my jsme za to všichni rádi a fanoušci určitě tuplem. Milane, jak se teď tady cítíš prostě, že jsi zase v těch místech, kde jsi prostě začínal, že jo? Tak předem děkuju za pozvání a za tenhle ten pěkný úvod. A no, tak je to hrozně fajn, jo. Prostě po tolika letech strávených jak ve světě, tak v jiným týmu v extralize, tak je to strašně fajn pocit. A zároveň se hrozně moc těším na tu sezonu, protože trošku se ti vrací taky ty vzpomínky a takový ty pěkný časy a takový ty začátky moje, takže je to hrozně fajn. Vesměs asi ty reakce na ten příchod a ten příchod těch ostatních hráčů je vesměs pozitivní, takže to je super a určitě bych rád bavil fanoušky. Já to s tebou chci projít samozřejmě od začátku, protože s tebou je co projít, takže pojď mi říct, jak jsi vlastně začínal. Tvůj táta hrával taky za Motory, když to nedotáhneš do Ačka, že jo? Takže bylo asi jasný, že z tebe bude hokejista, nebo si koketoval s něčím jiným? Asi jo. Tak táta hrál hokej vlastně na té úrovni, jako je dneska první liga, hrál za Jitex Písek, takže do Ačka se nedostal, ale jako radil mi tak, jako kdyby hrál v NHL, jo? To jako musím zase říct, že on uměl, že to kolikrát skončilo velkýma hádkama. Takže to byla docela zábava, ale jako určitě ty rady, já jsem si taky jako bral k srdci hodně a i do dneška to jako hodně rozebírám, ale už ne tolik. Když jsi byl v té mládeži, cítil jsi třeba tehdy, že by ses mohl třeba dostat dál než ten táta? Jako když jsi se srovnal třeba s těmi ostatníma klukama, hrával jsi taky s talentovanýma borcema, že? To je dobrá otázka, vůbec na tohleto si ani tak jako nespomínám, jestli jsem chtěl, spíš jako jsem se tím bavil furt, jako takový jako lehkomyslně se ten hokej hrál, jo. Dneska už ta doba je jiná u těch mladších kluků, už je to víc profesionálnější, prostě, jo. Už jsou vedený prostě od toho útlýho věku, prostě na nějaký tý bázi toho profesionalismu. A dřív to furt bylo takový jako, že jo, pojďte si zahrát, takže až někdy spíš ten přelom junioři chlapi, tak tam už si začínáte trošku uvědomovat, jakože asi by to možná k tomu mohlo být a mohlo by se tím živit, takže asi v tomhle věku, no. Já si pamatuju vlastně i tu sezonu, kdy jsi debitoval v Ačku, to bylo vlastně jenom jeden zápas, jo, v té sezóně, kdy jsi se sestoupil, tak jak si vzpomínáš na tenhle ten zápas v Litvínově tenkrát? Já si na to vzpomínám hrozně, jako docela dost, jako musím říct, protože já si vzpomínám hlavně na Vlašáka, který tam lepil ten dres a když viděl to jméno, co tam má na lepi, tak ten tam se válel na zemi, úplně, ten byl úplně hotový z toho, jo. Takže to byla jako moje první vzpomínka a druhá vzpomínka, že jsem seděl na bydle po druhé třetině s Petrem Bartošem. Mm-hmm. Petr Bartoš. Jasně, no. Jo, takže to bylo takový zajímavý. Jinak z toho zápasu si nepamatuju víceméně nic, už je to fakt jako dost dlouhá doba. A jako potom, myslím, že až za rok a půl jsem nějak jako začal koketovat s tím prvním manšaftem více, no. Vlastně ty ses pak v té sezóně, která byla výluková, nedostal do toho kádru, ale já si třeba pamatuju, že tehdy trénoval Pepa Jandač a já jsem s ním dělal rozhovor a on říkal, no my tady máme spoustu šikovných hráčů, my tady máme Milana, jenomže my bychom potřebovali nějakého dvoumetrovýho a my tady máme těch menších, už tady máme hodně. Byl to problém, když jsi byl mladý, že prostě ta výška nebyla úplně do NHL třeba? Ale tak zase já jsem jako, myslím si, že jsem úplně nebyl tak jako herně výkonnostně prostě nad těma klukama, co tam v tu dobu danou byli, jo. Takže asi jako oprávněně jsem se do toho Háčka nedostal. Já jsem to nějak jako vycítil a viděl jsem, že tak tenkrát byla výluka, bylo tady plno skvělých hráčů a ta šance prostě se dostat do toho Háčka byla fakt jako mizivá, jo, pro mě. Takže já jsem tenkrát zvolil to, že, nebo využil jsem tu nabídku toho, že jsem mohl tenkrát jít do toho USHL na půl roku a to byla taky jako skvělá moje jedna z prvních větších zkušeností jako z toho světa. A jako myslím si, že mi to dalo dost a i mi to jako trošku herně poposunulo, jo? I přesto, že jsem se teda další sezonu vrátil do Budějic. Pak vlastně začalo to tak jako pozvolna, že jo? Dlouho si asi moc z těch příležitostí nedostával, hrával si třeba zápasy, ale pár minut, že jo? Tehdy se ještě nezbíral ice time, ale nebylo to úplně, že by si jako chodil na přesilovky a tak, ale dával si gol, první gol v extralize, docela jako zajímavý zápas, že jo? Tak jak to tenkrát bylo? Jo, tak to bylo zajímavé. Já si pamatuju, že
té první sezóně za Pepy Jandače, tak já, když jsem se dostal tenkrát do zápasu, tak to bylo, myslím si, že 7x, 8x jsem měl jako náhradník, jo, takže já jsem si na to fakt musel počkat a pamatuju si, že Martin Hanzalu tenkrát se zranil nějak ve Zlíně, něco si udělal s nohou a já jsem do toho tenkrát naskočil, takže jak jsi říkal, těch příležitostí nebylo tolik, ale tak jako každý ten hráč to musí nějak jako vybojovat, zasloužit, počkat si. A tohleto playoff proti té Slávy, tak to jsem do toho skočil, že do rozjetýho vlaku, plno kluků se zranilo, že Jindra Kotrla, jo, Bělama, plno těch kluků, Vanta Hýbl, myslím si, že se taky zranil, že vypadl z té série a já jsem do toho skočil úplně rovnýma nohama a prostě mi to tam padlo, prostě náhodňák úplně, jak splácnete do toho a prostě gól, jo. A nakonec to bohužel nepomohlo, že vlastně si... To bylo 1-1 a pak na nájezdy jste prohráli, tím série končila, že ty se rozjel zrovna golově. No a to si ještě vzpomínám, že Pepa mě potom poslal na nájezd, jo. Já na rozhodující nájezd prostě v Outu Areně mladý kluk, jo, a teď koukáte, přijedete, já si pamatuju, že to bylo 2-3 dny předtím, my jsme vypadli ze Vsetína, myslím, že v semifinále v Inure, takže my jsme měli jako závěrečnou akci, že to taky si, jo, mladý kluk, jo, tak jako už je konec sezóny, dobrý, jedeme, tak to si pamatuju, že ve městě jsme řádili a druhý den mi volají, hele, jako pojedi s náma, jo, takže to taky bylo jako zábava docela a ještě k tomu prostě teď Pepa mi řekl, hele, pojedeš nájezd, jako. Jo, pojedeš jako rozhodující, nebo ono to zrovna vyšlo, že budu rozhodující, takže já jsem ho musel dát, aby my jsme jako mohli. No, hrozný pocit tenkrát, já si pamatuju, já jsem byl nervózní, mě se klepali ruce, to ještě mi tam tenkrát udělal půk normálně mezi klubama, to do dneška na to vzpomínám, že prostě, ale jo, je to taková pěkná vzpomínka a takový ten krok do toho velkého hokeje. Ty začátky jsou často složitý, že jo, to není nikdy jednoduchý, ale ty si třeba pak vlastně odcházel na hostovačku na Kladno, na část sezony, tam ti to asi hodně pomohlo, protože oni ti tam posadili docela zajímavý liney. Hrozně rád na to vzpomínám. Hrozně rád na to vzpomínám, ten, kolik to bylo, 2 měsíce to mohlo být, 2-3 měsíce, fakt nevím. Tak úžasná chvíle pro mě, protože že já jsem hrál s Patýsem, s Prochym v lajně a to byly takový ty moje začátky v tom jako poznávání tady těch lidí, tady těch hokejistů, co něco dokázali v tom životě. A samozřejmě tady ty lidi vás ovlivňují, jo. A i vám pomáhají prostě v růstu té kariéry, takže já, to bylo super, asi do dneška pamatuju, jak tomu přišel Patýs a říká, hele, my musíš nám pomoct, my jsme úplně v háji, jako, musíš nás zvednout. Já nejkoukal. Patera ti říká. 98. rok, tam zlatou medaili na krku a on ti říká, že ho mám zvednout. Já tam přišel vykulenej a jo, tak to jsou takový prostě momenty, který prostě vás jako trochu jako posouvají a bylo to skvělý. Na tohle období vzpomínám hrozně rád. Tenkrát vlastně já jsem se vracel před playoff a my jsme ve čtvrtfinále vyřadili, takže super období pro mě. Asi ti to i pomohlo, protože od té další sezóny už si po každý dal minimálně dvouciferný počet jako gólů kdekoliv, takže věřil jsi třeba i potom víc a když ti to tam začalo padat, tak to prostě pomohlo? Je to možný, že mi to tato možnost by na tom Kladně pomohla, protože já jsem, že jo, do té chvíle já jsem vůbec neměl jako šanci se dostat nějaký ajstane v tom zápase. Jo, tam jsem skočil do první liny, hrál jsem plno zápasů, fakt jako hodně času a je to možná ten moment v tom, kdy se to začalo trošku lámat a tu další sezonu těch příležitostí bylo více a i toho ice timeu a shodou okolností mě to tam padalo, takže možná to byla taková ta zlobová sezona, kdy se začnete trošku jakoby takovou tu sebejistotu a jakože jo, tak jako možná budu platnej, třeba jako pomůžu tomu týmu, tak asi tahle sezona. No. Pak byl ještě určitě velký zlom v tom, že ty jsi odešel poprvé z Budějovic jako nastálo, že jo. Už se o tom taky psalo, že omluvilo, takže tenkrát prostě si nedostal nabídku se další smlouvy, což se z dnešního pohledu zdá jako dost neuvěřitelný. No, každopádně odjel jsi vlastně poprvé z domova jako na furt. Myslíš, že i to bylo dobře? Určitě. Určitě, říkám to. Musel si poznat nový podnik i v jiném městě. Ne, to ne, takový já vůbec nejsem. To určitě ne. To já mám rád svůj klid a takhle jako to potom městě já moc jako netrajdám. Ale tohle jako určitě byla pro mě zlomová sezona, jo? Protože jak jsi říkal tady, já mě nenabídli kontrakt, takže já jsem musel hledat jiný. Ale zase na druhou stranu je možný to, že prostě to vedení tenkrát mělo za to, že chci zkusit jít ven do zahraničí, jo, tak možná počítají souhle, ale nevím, jo, jak to bylo. Jasně. Dobrý, to už je dávno pryč. A
Včetně toho vedení teda. Jo, řešili se nějaký 2-3 nabídky z extraligy a vím, že se ozvala Plzeň, konkrétně mě volal Martin Strachal osobně a to pro mě hrozně moc znamenalo. A vysvětlil mi nebo řekl mi nějakou tu jeho představu, řekl mi, že bych měl hrát s ním a s Tomášem Vlasáku, tak jako po té zkušenosti třeba od Martina Procházky s tím Patýsem, tak jsem věděl, jak vás ty hráči dokážou posunout, jak vám dokážou pomoct v tom růstu. Samozřejmě v těch 25 letech už jako dokážete zase, už máte tu mysl nějak jinak, už jste zase nastavený jinak, už nejste takový ten mladý blázen. A tohle byl pro mě skvělý rok. Já jsem teda nepočítal vůbec s tím, že bych opustil v sezóně Plzeň, ale ta sezóna klapala velmi dobře a prostě byl by to moc velký luxus pro tu Plzeň tenkrát mě nepustit, protože tam byly velký peníze za mě, jo, z toho Magnetogorsku, takže já nechci říkat to číslo, ale je to opravdu velký číslo, co tenkrát ta Plzeň za mě dostala. A říkám, musel jsem jít, ten Martin mě jako dá si říct, jako chtěl pustit, jo, i přesto, že jsme byli první a ta šance na ten titul byla obrovská, konec se to vyhrálo, že jo. A zase jsem o ten titul přišel, to je takový ten osud, prostě každý to má nějak namalovaný a já to prostě beru tak, jak to je. No. Na druhou stranu tebe jako hokejistu určitě zlepšilo to, že jsi šel do KHL nebo potom do Švédska, protože to jsou že nejlepší soutěže v Evropě, se dá říct, a potkával se tam s hráčema, který prostě opravdu měli top kvalitu. Zkus třeba zazpomínat nejdřív na to Rusko, protože to sice nebyla dlouhá epizoda, nicméně ty hráči tam byli fantastický, že jo? A i když prostě ta město asi nestálo úplně za moc, tak to hokejové to muselo být zajímavé. Jo, KHL jako super hokej, jo, super hokej. Hodně technicky, hodně otevřený, ofenzivní, nahoru dolů. Ale já si musím přiznat, že já jsem v tu dobu ještě na to nebyl připravený. Jo. Jako spíš, ne ani ne fyzicky, ale spíš jako z té psychické stránky, protože opravdu jako ten hokej, neměl jsem tolik odehraných zápasů třeba v národním týmu a i tyhle ty zápasy v tom národějáku pomůžou tomu hráči, aby prostě se povpusnul zase dál a dál a trošku si zvyknul na to jiný tempo toho hokeje, takže nebylo to vůbec pro mě lehký ten hokej hrát a když na druhou stranu to playoff nebylo tak špatný v tam prvním roce a tu druhou sezonu tam byla velká škoda, že já jsem se zranil 14 dní před sezónou, já jsem si zlomil zanářní kůzky při fotbale, jo. A to prostě byl jako takový začátek mého konce, protože já jsem měsíc chyběl a jako ono potom do toho naskočit do takhle těžkého a kvalitního hokeje, kdy ještě ten hráč není tak zkušený, pro mě bylo hrozně těžký, takže já jsem zvolil variantu, my jsme se tam dohodli, že bych hrát teda skončil a ukončil to působení tam. Jako dalo mi to hodně, ale říkáme na rovinu, prostě ten život tam není lehký, jo, to prostě fakt musí být. Co jsi tam zažil na historky třeba? Musí být kozy na ulicích ve městě, že to je úplně normální, jako jo, ale prostě z toho hokejového hlediska ten člověk musí být fakt jako psychicky hodně odolný, protože ono to cestování, jo, tam se nabaluje a ještě když máte do toho tu rodinu, tak jako fakt spolu nejste tolik, aby prostě, není to lehký. Jo, samozřejmě je to něco za něco, jsou to krásné peníze, vyděláte si tam ohromné peníze, ale já jsem zjistil, že tohle to pro mě není. No a pak Švédsko to asi vypadalo, že pro tebe je, protože za první tým byl asi pěkně dobrý, že jo, byli jste prostě nahoře, pro rodinu Švédsko asi taky fajn, ne? Takže co Švédsko? Skvělá štace, no, to prostě já to vždycky zmiňuji a hodně lidí se mě na to ptá. Jako kdyby kluk nešel tenkrát do školy, tak asi jsem tam ještě pokračoval, jo? Protože já se rád, nebo snažím se koukat na ty věci, nejsem v tom takový jako i ten alibista, který to rve tu rodinu všude po světě, ale my jsme se tam užili 4 roky, úžasné roky a tohle mě prostě poposunulo a i jako to zlomilo vás to jako jak na tom přemýšlení úplně jinak, ty lidi okolo vás tam prostě na vás působí hrozně skvělým jako způsobem. Úplně vás vytvarují jako, tak, jak oni potřebují. Zjistíte, že prostě ten hokej jde beřevaný, že prostě to jde jako, já jsem do té doby znal jako jenom tu stránku, jakou tu stínou, jakou tu negativní, jo, že prostě tlak, stres, řvaní, prostě na denním pořádku, to je prostě hokejový prostředí, jo. To tak to prostě je. A teď prostě přijdete do nějakého prostředí a tam je prostě absolutně klid. Jo, takže jsem se tomu divil, jak říkám. A tam vlastně první rok byl Radek Hamru, vlastně to byl asistent hlavního trenéra, já jsem za něm furt chodil a říkám, hele, jako co je trenérovi, jako? Tady se vůbec neřve, on vůbec jako nezvýší hlas a on říká, počkej, to je úplně normální tady. A já říkám, ty, my jsme prohráli, jsme včera dostali 7 a on, no, jako co, jako?
teď to už nezměníme, prostě teď se to změní na tom na tréninku a jaký to prostě podnímají to pozitivní myšlení. Jo, a když tom prostě strávíte nějakou dobu, konkrétně u mě 4 roky, tak vás to prostě ovlivní. Ovlivní vás to a samozřejmě v tom sportovním životě, to není nejenom jako sportovním životě, ale i v tom osobním, že vás to prostě změní úplně v jiného člověka a hrozně vám to pomůže. Když se zvracel vlastně z toho Švédska, sám jsi to říkal, že to bylo hlavně že kvůli rodině, tak vlastně už tehdy bylo ve hře možná, že pojď do motoru, je to tak, že už? Jo, bylo to, no. Tak my jsme byli s klukama, že v kontaktu dá se říct každoročně, no. ale věděl jsem, že, nebo takhle, chtěl jsem hrát furt na nejvyšší úrovni, viděl jsem, že prostě tady první liga. Jsi největší formě, že dá se říct. To bylo jediný, jinak já vím asi. Já jsem teda tenkrát říkal, že do Plzně se vrátím, protože prostě mě pustili, že ten krok. Já jsem vždycky takový, že prostě to, co řeknu, tak prostě udělám a tak to je. Jo, ale teď nedokážu říct, jak bych zareagoval, kdyby prostě Budějce byl v extralize. Bylo by to pro mě ohromně těžký, ale nebudu na to asi odpovědět. Nechci já ti to nechci rozházet s plzeňskými fanouškama nakonec. Jo. Já myslím, že jsi jim odvez dost a když teď jsme tě oznamovali, tak jako i z Plzně byly samý pozitivní ohlasy. Takže. Ale jo, tak prostě jsem teďka podepsal na tu Plzeň a vydržel tam 4 roky. No. A nebyly to asi špatný roky, že jo? To třikrát nejlepší hráč extraligy a tak dále, takže to se asi dá ne, jako tak pochopit. Snaží se dělat svoji práci, jak nejlíp umíš, no, tak samozřejmě tady těch ocenění, já si strašně moc vážím a ještě k tomu, když si to volí ty kluci, to potěší toho hráče asi úplně nejvíc, že prostě ty kluci vás volí prostě sedící extraligy, že vy fakt jako patříte za to nejlepšího hráče, ale já budu furt tvrdit to, že prostě tohle je hokej a to je kolektivní hra a není to jenom o jednom hráči, je to prostě o tom celku a není to jenom o těch hráčích. Je to i o tom realizačním týmu, je to tady o vás a tak to prostě by mělo být, jo, jako je jeden celek a to prostě musí táhnout jeden pro vás. No. Včetně fanoušků pro mě. Pojďme k repre, samozřejmě to byla taky dlouho vždycky kapitola, že? Takže vždycky Milan Gulaš je v nominaci na mistrovství světa, takže Milan v širší nominaci, že? Takže Milan Gulaš odjel na mistrovství světa třeba 2010, díval se tam, jak nám to tam docela jde a pak přijeli nějaký hráči z NHL a Milan Gulaš odjel zase zpátky do České republiky, to se asi opakovalo několikrát, je to pravda, že? To hodněkrát, a jako zase další zkušenost pro mě, no, je to takový, jako můžeme se zasmát, je to jako pobavení, ale prostě takhle já jsem to měl, no. Tak 2010, že jo, zlatá medaile, od toho mi ušlo, tam jsem byl celou základní část. Pak mi Láďa Růžička řekl, ale asi ne, tak jdi domů. Tak si pamatuju, že vlastně s Filipem Novákem jsme tenkrát jeli domů, že on si vrubal to rameno, že jo. Vím, že Filip odehrál aspoň první zápas, že jo, ten má takže ten placku měl, no, já ji neměl. No, pak vlastně to samý jsem měl 2013, jestli jsem měl Minsk, taky po základní části jsme jeli domů s Kašpím. No a pak už to bylo takový, jako, že už jsem ani na to mistrovství se nedostal, protože pak už jako ve mně to úplně jako, že jo, mě bylo kolik, ty bláho, mě bylo začlení, ale už jsem měl nějaký věk, 7, 8, 20, máte děti, že jo. A teď jako si vemte, skončí sezona a teď další 2,5 měsíce znovu navazat a teď přijdete o letní přípravu, jo. To je nejzákladnější věc pro tu novou sezonu, aby se byli připraveni, jo, a teď prostě nevíte, jestli tam prostě za ty 2 měsíce vám zase neřeknou, hele, no to k tomu není. Tak už se to začalo ve mně trošku lámat, jo, byl jsem nahlodaný a říkám, ty, jako mám znova, tak takhle jsem to měl tak 6krát asi, tak už potom jsem jim říkal na rovinu, ale už mě neberte, protože já vím, že to k tomu nebude a samozřejmě nejsem člověk takový, ale že řeknu, já chci hrát prostě buď, anebo ne, já řeknu, zeptám se trenéra, počítáte se mu, nepočítáte, mám rodinu, jo, takže potom už to takhle bylo, no, nakonec to dopadlo tak, že vlastně minulý rok nebo před minulý rok jsem byl do Bratislavy, kdy mi volal Albi, že já měsíc, to taky byla anabáze neuvěřitelná, jo, to jako, že dneska Miloš Žíha mě tenkrát vlastně volal s Albim a řekli mi, ať přijedu prostě, já jsem to nevěřil prostě, já nebyl měsíc na ledě, jo, já mám vždycky ten měsíc na to, aby si prostě stihnu za ten měsíc ty věci, co za celý ten rok nestihnu, takže prostě to pivo si dáte nějaký, jo, a teď do toho ještě mému nejlepšímu kamarádovi se narodil kluk den předtím, co mi volali, takže no hrozný, ten večer jsem byl v Bratislavě a za 4 dny jsem hrál zápas, jako stálo to za starou belu, ale já bych to udělal znova prostě, protože bylo to skvělý a taková ta touha, potom si to vyzkoušet, že ještě v takovém věku, viděl jsem, že to bude jedna z posledních šancí, takže skvělý a udělal bych to znovu i přesto, že jsem prostě tam tomu týmu tolik nepomohl.
No vlastně teď ještě předtím byla, že olympiáda, kde už to bylo jasný, že budeš na olympiádě hrát, zranění v poslední přípravě, že jo. A to se mě se teda zranění musím zaťukat, mě se jako vyhybají, ale tohle to prostě zase, no takový, prostě to je osud asi, no já to tak beru, co se má stát, stane se, ale tohle mě teda dlouho mrzelo, no. To musím říct, že opravdu jako tam už jsem teda byl jako, už mě to nasálo úplně, prostě ta atmosféra tam, teď tam vidíte prostě nejenom ty hokejisty, že vidíte ty sportovce prostě všechny a jak se na to těší a jaká je to tady prostě ta atmosféra, jak to tam vypadá, jak to tam funguje, bude tam na té olympiádě, no tak to bylo fakt jako těžký pro mě, takže z toho jako jsem se dostával docela dost dlouhou dobu jako psychicky, protože mě to fakt štvalo. No. Každopádně na tom mistrovství 2019 se konečně jako ukázal, že jo, dal jsi tam i gól a prostě vzpomínky máš na to, na velký turnaj, je prostě velký turnaj. První a poslední. To uvidíme ještě, ale třeba tě to teď tady tak nakopne, že, že nebude moc trenér udělat nic jiného ještě tam vzít taky. No, ale uvidíme. A každopádně ten turnaj byl super, že jo, tím, že to bylo taky na Slovensku, spousta českých fanoušků, sice zase smolná, jako, že jo, brambora, no, ale tohle je taky velká škoda, no, ten zápas o to třetí místo, protože tam, já jsem se taky pouštěl, teďko nedávno jsem se na to koukal a ty šance, když tam víte, kolik svrchá, jsme to tam mohli v tom prodloužení rozhodnout, jo. Ale zase na druhou stranu ten Vasilevský, to prostě ten, co tam jako vychytal v tom zápase, to byla jako velká paráda a věřím, že kdyby tam byl jiný gol, tak jsme to chceme rozměnit, no, ale tak to je prostě. No tak Míle, já ještě bych ti dal nějaký dotazy, co nám poslali dneska fanoušci, jo? Tak já tady přečtu třeba. Když si vzpomenu na Guliho, který odsud odcházel a srovnám ho s tím, který se vrací, přijde mi, že ten současný je v mnohem jiným hráčem, hokejově i osobnostně. Otázkou je tedy, zda to vnímá i on sám a pokud ano, co v kariéře ten posun způsobilo a v čem zůstal stejný? Jo, pěkná otázka. Jo, tak... Já určitě to vnímám, určitě to vnímám, jo, to prostě vnímám, že okolo těch 25 se to prostě začalo lámat a hlavně z toho jako víc profesionálního jako přístupu k tomu hokeji a k tomu sportu tak obecně, jo. Takže určitě mi pomohl krok do toho, že jsem šel do Švédska, to jako o tom žádná, už jsem to někde zmiňoval a tam mě to teda posunulo jak vlastně hokejově, tak i jako charakterně, jo. Takže, Tohle to asi bych, takhle bych to asi ve zkratce popsal. No. Pak je tady dobrá otázka. Dovedeš si představit, že tvůj někdejší parťák z mládí bude pískat utkání motoru a dá ti panenku za keci? Tak, kytka? No tak může se to stát. Hele, no my už máme domluvu, jako. Já mu dávám po každý sezóně brusle, takže on, já jsem mu říkal, hele, přijel si pro nový brusle, říkám kytka. Kdy to vidí, on říká, hele, já nevím, no, tak rok, dva. A já říkám, a víš o tom, že nebudeš mít brusle, jo? Takže on říká, hele, nedělej mi tam žádný gesta, jo? Když nebudeš dělat gesta, tak můžeš říkat, co chceš. Takže my máme takovou menší umluvu. Takže jako v Ivánku kamaráde, já, on mi tam mával rukama nad hlavou, já dělal, no, že ho nevidím. No, a poslední tři desítky vlastně, co mám, to je taky můj bývalý hráč, že jo, spoluhráč tady s motorou, to je Micoun, že jo? Ano, takže poslední tři desítky mám od Micouna, že jo? Takže další budou podnásledovat. Takže tady ty hokejisti jsou nebezpeční, jako no. Je to pravda, no. Tak, pak je tady dotaz. Chtěl bych se zeptat, jak moc jde v průběhu zápasu vnímat to, že diváci fandí nebo nefandí? A jestli to hráči nějak jako vnímají, hlavně ty teda. A často se tady řešilo, že se tu fandilo míň, tak prostě fanouška zajímá, jak to vnímáš, no. Tak teď jsme se to mohli vyzkoušet, tuhle sezonu, no. A jako, já jsem nic horšího nezažil, jako abych pravdu řekl, protože... jako mladým klukům třeba jako by to může svazovat ruce, ten, jo, ten spam plný stadion, takže věřím, že třeba těm to naopak pomohlo, ale třeba nám, starším hráčům a ještě konkrétně mě, který prostě jako si na sebe veme tu výstroj a přehodí úplně prostě na jiný, jako úplně na jinou kolej, tak prostě já jsem emoční hráč a prostě potřebuju tu vlastně tu interakci s těma divákama, takový to spojení prostě, jo. A mě to strašně vybučuje prostě úplně k jiným výkonům, jo. To neříkám, že prostě, když byly prázdné stadiony, tak tam neodvedete 100%, ale prostě ty diváci vás prostě dokážou fakt jako posunout ještě dál. A zároveň ještě tam myslím, že bylo, že když se fandí víc, tak no určitě, jako to prostě, když prostě ten kotel prostě spustí a začne celý ten stadion, tak jako to ovlivňuje i ty hostující, jo. Že prostě ty vycítí, že prostě tomu domácímu týmu se daří a třeba můžou dělat chybu, prostě tak to je. Byl se tady podívat třeba, když se tu hrála první liga, jak si vnímal to, ten přehod těch fanoušků tady, protože že jo, tady to bylo vždycky takový spíš vlažnější, co si budeme povídat, že jo, asi 20 let tady všichni oba dva chodíme na hokej, tak teď prostě najednou to vypadalo jinak, tak vnímal jsi to taky, viděl jsi to? Všechno, jak se říká, no, všechno špatně k něčemu dobrý a
A tohle je prostě paráda, jako jo, jak prostě se to dokázalo tady spojit ty fanouci, jak jako prostě na tu první ligu, to je unikum, že jo, prostě vyprodaný arény na první ligu. No, já se na to těším moc, jako. Já, jako to byl jeden z důvodů, proč, jako, já to mám, jak jsem říkal, já to mám rád, to spojení s těma divákama, a když jsem to viděl, když se tady vlastně hrál, jsem tady na pár zápasech byl, když tenkrát byla ta baráž, to už jsem tenkrát vypadl, tak máte husinu a je to super prostě, a ty diváky to baví, jo, je vidět, že je to baví a že prostě ten hokej žerou a o tom to prostě je, jo, takže i to je prostě jeden z důvodů, proč jsem domů chtěl, aby prostě ten hokej se trošku posunul vejš, pomoc mu, aby prostě ty diváci dostali, co si tady zaslouží, protože jako někde jsem viděl nějaký žebříček těch fanoušků a oni byli, jo, nebo jako motor byl vlastně nahoře v těch fanoucích, což je super, a proč to těm divákům nedát, no. Aspoň se o to snažit prostě a dát, jako udělat pro ně všechno, no. Jasná věc. Že ten hokej se pro ty fanoušky, že jo. Pak je tady dotaz, mě by zajímalo, zda by se Milan bránil zde v motoru role kapitána. to jsem, tak musíte se do trenérů, že jo, to je, oni mají nějaký plán, ale tak tuhle tu funkci jsem teď zastával, že jo, vlastně 4 roky v Plzni, ale ono to není jenom o tom kapitánovi, je to prostě o těch starších hráčích, prostě aby si tam udělali nějakou tu chemii v tom týmu a ukazovali ten směr těm mladším hráčům, takže jestli trenéři budou chtít, abych prostě byl kapitán, já s tím problém nemám, budu šťastný, protože že jo, jako odchovanci, že jo, tady, když jsem chodil na ty mladý hokej, na ty hokej, když jsem mal malej a viděl jsem, tak je to prostě sen těch všech těch kluků, takže by to bylo skvělý, ale není to pro mě úplně důležitý, jo. Bude tam plno starších kluků, kteří dokážou v té kabině něco říct a to je důležitý. Kdo tě třeba v tomhletom formoval, jako zažil jsi, že spoustu kluků, kteří byli vůči osobnosti v té kabině, kdo podle tebe byl jakoby z těch, co jsi zažil, opravdu takový výrazný? Tak já bych nerad na někoho zapomněl, ale jo, tak Martin Straka, to je prostě, že jo, je ikona a prostě pak sedíte jako sledujete, jako mladého sledujete všechny, prostě jak se chová, jak působí na ten tým, i když je pravda, že on teda moc nemluvil, protože už tenkrát byl vlastně v roli majitele, takže on se snažil spíš jako být jako v ústraní. Ale mě nejvíc teda, jako kdo nejvíc, co si pamatuju, už je ve Ferestadu Rickard Vallin. Jo, to je prostě hráč, který hrál i NHL, je prostě mistr světa, byl kapitánem mistrů světa a ten měl neskutečný nadhled a pohled na ten hokej a na to jako vedení toho týmu, jako jim měl prostě přístup k těm mladým klukům, těm starým. To bylo super, takže já jsem hrozně rád, že jsem s ním mohl vlastně strávit 3 sezony, on pak tu poslední už nehrál, už skončil hokejem. Takže to určitě ono, určitě. A ještě tady se někdo ptal zase na trenéry, protože ty jsou samozřejmě jako důležitý persony, taky jsi jich zažil spoustu, třeba už od mládeže až sem. Kdo v tobě jakoby zanechal nějaký takový jako... Na všechny vzpomínám hrozně rád, na všechny. A oni na tebe, co myslíš? Jo, já vzpomínám hrozně na všechny, jo, protože každý ten trenér vám něco dá, každý ten trenér vás nějak poposune, někdo je pes, někdo je prostě hodnej a jako vesměs ještě na ty mládežnický leta, furt, jak jsem říkal, tenkrát to bylo trošku jinak, jo, nebylo to úplně takový to tip-top, jak to je teďkon, ale já hrozně rád vzpomínám na Frantu Čecha, prostě to je s tím byla taková sranda, on měl hrozný hlášky a vždycky, to bylo dobrý, to byly fakt dobrý leta, ale říkám, nechci zapomínat někoho, že jo, pan Saldr, že jo, a Jarda Liška, tam bylo plno trenérů, no. Super, Milane, já myslím, že jsme to prolítli tak jako hezky a jako vždy na závěr tady máme ještě kvíz. Jo, 5 otázek dostaneš ze své vlastní kariéry a teď uvidíme, jak si ji dobře pamatuješ teda, jo. V klidu se na to napij, ať jako máš dost sil. A já jsem se pokusil tady nějaký zajímavý vytáhnout. Takže první otázka. Jestli pak si vzpomeneš, kdo ti nahrával na první extraligový gol? Váček. Ne, Veselka. Veselý vydarený. Ale jo, to šlo dozadu. Já myslím, že to šlo od Váčka doleva tam a tento tam ne. Hele, v zápise Veselý vydarený. Už si to pamatuju, že to dlouho, no. Už si to pamatuju. Ale tak jako útok to byl stejný, že ten si určitě vybavuješ, ale... Takže zatím 0. Tak, pak další dotaz. Ve kterém městě si hrál svůj první zápas za seniorskou reprezentaci? A Bry Piotra? Olten. 1-4 se Švýcarskem jste prohráli. Švýcarsko si trefil. Hele, Bedna bude rád, protože ten měl asi 3 body, tak teď už můžeš maximálně vyrovnat. Takže
Já si to pamatuju normálně. To nevadí vůbec, ale to nejsou zase tak důležité věci, ale tak je to takový zajímavý si vzpomenout vlastně. To bylo vlastně před tím mistrovstvím světa 2010, že? Ty jsi debitoval až takhle v přípravě a přesto tam vydržel až do půlky turnaje, dá se říct. Tak, tohle je docela, si myslím, že zajímavá otázka. V cizině jsi měl dva spoluhráče, jejich táta hrával za Motor. Zkus si na ně vzpomenout, jaký to mohli být. Tomáš Hika, ano. Ten 100%, protože jsme se o tom bavili, to si pamatuju. Mm-hmm. A druhý. No, jeden byl ve Švédsku, toho si trefil, a druhý byl v Rusku. Jo, teď ho mám na jazyku. Já vím, jak se jmenuje ten kluk, ale já si můžu ani vzpomenout. Tak zkus říct, co hrál, co aspoň, jestli co, co hrál? No. Beka hrál. No, malej kluk, ale hrozně šikovnej. Hrozně šikovnej, no. Taky myslím, že je mistr světa, no. Antipin. Ty mě to tam skočilo. No, vidíš jo, to. Jo, super, no, výborný obránce. No, vlastně skvělej. Jeho táta vlastně tady byl rok, že jo. Myslím, že hrál v NHL, jednu, dvě sezony, no, a pak se vrátil. Tak, takže správně, Tomáš Hika a Vladimír Antipin byl vlastně jeho táta, který tady. On byl vlastně reprezentant Kazachstánu, ale mladý hrál za Rusko, že? No, tak to, vidíš to, no, tak první bodíček, krásná práce. Tak, čtvrtá otázka. Kolikátý jsi byl v tabulce produktivity švédské ligy v té své nejlepší sezóně 2015-16? Byl jsi hodně nahoře. Tak jestli si vzpomeneš, kolik tak jich mohlo být před tebou. Těma, pojďme čtvrtý. Správně. Fakt? Před tebou byl jenom Lesk, Toresen a Zakrison, pak už byl Milan Gulaš. Takže pěkný, dva body, hele, tak ještě ten poslední, když trefíš, tak nebudeš poslední. Zatím z těch byl Renda, že jo, a Standa Bednařík. Tak, pátá otázka. Komu si dal zatím poslední gól v reprezentaci? Zatím jsem tam dal, jo, všimně. Tak, to je pěkný chyták tohle. To je pěkný chyták, protože toho Itala neznám. Ale Itala ti asi uznám, no ale samozřejmě... No, neznám, no, fakt samozřejmě ne, ten jako Marco De Filippo Roja. Ne, hele, Itálii ti uznávám, já myslím, že tři bodíky pěkný. Děkuju. Takže jako slušný, lepší než půlka, takže... Milane, já ti chci moc poděkovat, já se strašně těším na to, až tě uvidím hlavně na ledě, protože samozřejmě moc rád si s tebou povídám, ale ještě radši tě vidím, když hraješ hokej. Jsem strašně rád za všechny fanoušky, že jsi zase zpátky a ukrutně se těším na tu sezonu, doufám, že už bude normální. Díky za pozvání a díky moc.